To nejsou žádný malý, to jsou pořádný prasata. Jo, a vypiši, já jsem malá. Já nevím, jak jsme šli po cestě zpátky, tak já jsem z toho všim. Nějak se zpátky. Takže dneska jdeme na Babylon. No to bude si dojdeme na Babylon. Počkej, co myslíš ještě? Myslím si, že nedojdeme. Já myslím, co si mě řekl, že půjdu tu druhou štru. Ježišmane, co mám. Jsem žena farma. Z toho blbě řadí mají. Tady blbě řadí. Tak jedeme na Babylon, děcka. Mám razítka, budeme razítkovat. Razítkovat Babylon. Ale my děláme či domů, my se asi nepůjeme na Babylon. Skvěle. Jenom chci vidět, jak ale musíte, ale tam je dobrá rozhled. Ale právě projíždíme u Hradskýho tunelu. Tak jsme tam za, úplně za chvilku. Úplně za chvilku. Na Babylonu jsme byli, ale ne na farmě. No, tady je motocross. Volka má nekocáš. Takže to už je kous. Tereskou. Tereskou. To zase, že zalistěný. Zalistěný, no. Tady je zatáčka. Ježiš, Maria, ta je teda. To je co, tady je teda. Tady je kostel. No. Je tady. Už jsme tady. Je u toho panáčka. Urazit. U toho panáčka? Tady zabočíme. Tady je lidi. Tady je lidi. Tam se ani nedostane. Hele, jaká máme stánku? No tam je pro koně místo, ne? Tady musíme. Tady musíš pro... Tady si můžeš nakoupit normálně i v dobře zavřený obchod. Aha. Divoké farmy. Tady je místo pro nás. Tady si dáš normálně takhle sváču a natočíš si pivo tam na výčepu samoobslužný výčep. Tak jsme tady. Tady si můžeš zajít na pivo kdykoliv. Jo. Kodeckou hůl. Jo. A to je důležitý. Je tady razítko? Narazit. Kde máš volno? Kam si to chceš narazit? To je tady. No to on má točišení jednu. Nevadí. Pořádně to tam obuchní. Je tam? Je tam. Památky. Ukáž, že tady jsme byli na Skaláku. No teda, že jsem... Tady jsme byli v Punkevkách. Aha. Tady jsme teď byli. Vidíš, to máme skoupený z toho. Jo, dobře. Dobře, halomu. A kde? No teda. Na tu farmu. To je hned tady, je tu otáčko. Ale, Bobby, to nevadí, stejná, já nemám nový boty. Jo, dobrý, nemám nový boty, můžeme jít. Co? Že? A máš dalekohled? Ty jsi fakt vybavený. Normálně to jistá. Je dobrý počasí, tím dalekohledem daleko uvidíme. Dejte jim ty energetický bombóny. A podívej se, jak už běží. Jak už běží. A já mám bundu parky.
na homoře na špěte, takový prasisko. Ne. Když to jsem si hladil. Nenadar, bacha, ať vás nehrším, nedávej tam ruce. Ať tě nehryznou. Oni chrochtají, fakt? No, oni čekají nějaký pavce. Ježiš, ti krásně chrochtají. Tečko, tady, tečko. No. Jaký mají nosánky? Že to je to prase, já si to myslím, že to je to. Takže my dva? Dívej se, víš, proč se říká, že jsou to prasata, pojď se tam. Ale pojď sem podívat. Želátko. Želátko. Želátka. Pane Bože, oni jsou špinaví jak prasata. A taky to jsou prasata. Oni jsou špinaví jako prase. Ale tam vzadu je, dívej se. No to je taťka. To je táta prase. Ježišme. A tam je další, tam je další. Oni jsou špinaví. Pane Bože, tam je další. No, to jsou selátka, no, malí. Taťka. Děda. Aha. Čuranky. Ježišmar, foj. No to je ne, počkej, mamka, to je mamka. Tam je taťka. To je taky mamka. Má jo, jak to poznáš, to je všecko mamka, jo. Má ceciky. Ježíš, tam je hromada, jo. No ale ty to jsou malinký. A ještě tam se hodí. Ježišmar, ale jsi do toho boží, jo. Tady je plno. Tady to srdí, jo. Ty brďo. To nevím, že to mají takhle daleko, bude všet. Hele. Tady to je nějaký polodivoký, jo, to je normálně kudrnatý. No, to je kudrnatý, no. To normálně se zabil nějaký divočák sem, ne si vrznout. To je hrozný. Tak z rozhledny se stala obdiv tady prasečí farmy. No, tak doufám, že se tam dostanem. Tak. To je pivní stezka Petra Bezruče. Dá či je dastr, tady v lese, to není možný, zase dá či je. Podívej se, tady je lesní školka. Jo. Aha. Tak pojďte, u okýnka je otevřeno. No fakt. No vidíš to, v době koronaviru, ale normálně to tady funguje. Já si dám. Ne, to máš u okýnka. Do okýnka, pojďte se podívejte. Roušku mám. Tady je denní nabídka. Zelněčka. Pepina. Tato babička už má roušku. Dobrý den. Tady je. Pojďte se pás, co byste chtěli. Koláč. Tak to byste dělal. Jo, já si dám horký džus. Tak já taky. A máme pohlíku. Jo. Párek z hořčici, to je pro mě. Ten je úplně horký. Vidíte, že provoz je tady u okýnka úplně skvělý. Párek v rohlíku. A jak vám to chutná? Dobrý? Tak mějte kapesem, kde já hodím do koše. Tady je
ticho. Tady nic nedělej, prosím tě, pojď tam. Tak já budeme u toho. No, tak jdeme k tomu. Tak budeme u toho. Přitáhnu. Měla se přitáhnout, nerokovat. Ale tam stála. Teď budeme za chvilku na Babím Lomně. Už jsme u Lelkovadla. Žeď se nahoře. No, a chytíš se? A musíš viset. A chytáš Lelku. Chytí toho Lelka. Ježiš, a dívej se nahoru. Už jeden, se chytí Lelky. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nebudeš mít žádný Lelky. Co? 28, 30, já to počítám. Já to nepřekonám. Dobrý, dobrý, tak se drž. Jedna, dva, babička, že to bude počítat. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tomečke, on si pomáhá. Pomáhá, ne, 14, on je malej. A jo, 14, dobrý. On je malej. To je podle počtu, kolik máš let? 15. Ne, 14 Lelku. A jo, 14 Lelku. Máš 15 Lelku. Kolik chytneš ty Lelku? Já? Jo, děda, já to mám taky. Já nevím. Jo, běháš? No, počkej. Tak. Ukaž to potřebuji. Já ti to budu počítat. Ty mě to máš počítat? Jo. Ježíš, to si nepomáhej, ne? Jeden. Nějaký pomalý. Ty to budu počítat. Jo, ještě jednou, to nic nebylo. Ne, jeden stačí. Ne, ještě. Dobrý, pojďte na ten Babí Lom. Já si myslím, že bychom ho měli stihnout. Pokémoni. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32. Počkej, do kolika bude? Yeah! 33. Ty odpadky, Šimone, tak je to rekordman. Krištofe, no. Odpadky padají z tebe. Odpadky tady, toto uklidit. No. Tady je velký pytel. A to měl kdo? To měl Šimon. Ne, já jsem ho vyhodil už. To Krištof má. Ne. Jak ty Pokémony chytáte? Utekli. Počkej, ukáž mě ho. Jako je vaječňák. Jo? No. Teď tamhle je, chyť ho. Ne, a když vydržím, no. Tak on možná už půjde. O, to dobře, já mám nové. A mám ho. Máš taky? A já ho už mám. Ty už ho máš? Jo. Pak jsem chytil ještě kytičku předtím. Aha. Takovýhle. Jo. Ach, je takhle po... Tak co, jdeme, ne? Kluci, ať nám není zima. Myslím, máš zapit telefon. Tady je ještě jeden. Ještě jeden je tady. Jo, já. Kluci, jsme v lese, pojďte na Pokémon. Tak pojďte, chytneme tady Pokémon. Pojďte. Na rozhledně chytneme. To je poslední zeč. Ty a to nemůžou tady? U toho jít. Tak pojďte. Pojďte, jdeme. No furt lepší jít, než tady stát. Mě bude zima, pojďte. Mě zima. Jste, ukažte mapu. Pokémony teď nechte. Pokémon. To žere tohle? Jo. Banány.
To... Půjč mě to, mapu. A co tak no, další mi, ty mě půjč mapu. Tak jo. Dívej se, tady je mapa. Počkej. A, ukáž. Tady jsme na nějakém tom rozcestí. No. A kde je ten? Ten je až tady, ne? Nebo kde to je? To je malá mapa. To je malá mapa. A co ten balón? Jo, jsou raketáci. To jsou raketáci. Tady to je altán. No. Toto je altán. To je až, a to je tady. Až někde tam. No. Tam fakt jako máme málo času. No, to je tady. No. Co to je? Dobilám. To je ono. Skládám asi. No, no, tak to je ono, ale to je daleko. Je to daleko? To je daleko. Já ti říkám, že odsaď je to na hodinku. My jsme šli tady. Ne, ono odsaď je to na 20 minut. Budeme auto a už bude se smrát. Už teď se smrát. Tak to dneska budeme muset to asi dělat. Já si myslím, že když se podíváš, tak stejně nic neuvidíme z toho babího. Ale tak máš daleko hled. Ale jako my jsme daleko hled. Je bílo. Kluci, pojďte, jdeme. Jdeme zpátky. A prej je tam bílo. No tak dneska babilom asi neuvidíte, no. Tak zase někdy příště něco natočím. Tak se mějte. Zestojte. Šestka. A jak ten babilom vůbec vypadá, tak... Pětka je tady. Tak tady je fotka, no. A tady? No. Tak pravý?